Máš tam ještě něco? Nic, na suchu. Co budem dělat? Co budem sakra dělat? Co pak, pánové? Strádáte? Vypadáte opravdu bídně. Bez jídla, bez dobrého pití. Nechtěli byste začít streamovat? Streamovat? Takže ahoj, já jsem Vladíček a vítám vás na mojem streamu. Budeme spolu spoustu zábaví a zahrajeme si nejlepší hry. Mojou oblíbenou hrou je Batman, tak si teďka jdeme zahrát. Mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. Co to, kur... Mňam, mňam! Laďo, No, seš v pohodě? jo jsem. Ty vole, nepochápeš, co se mi zdálo. Co děláš? Hraju. Aha. A co tady vůbec děláš? Tady bydlím já? Už nebydlíš. Proč? Co děláš? Počkáš z toho okna. Ale já chtěl jenom pozvat lidi na náš stream. Tak to vymyslel jste pěkně dementní pozvánku. Pojď, uděláme to normálně. Tak čus lidi. V první řadě bychom chtěli poděkovat, že jste dodívali video až sem. A... A ne, že to video proklikal. Znáš se, děláš to. Já to taky občas dělám, ale občas. Přesně tak. A jak jste asi správně pochopili, tak tímto videem bychom vás chtěli pozvat na náš první stream, který se bude konat někdy v nejbližší době. Určitě se datum a čas dozvíte v popisku videa, anebo na facebookové stránce, kterou samozřejmě taky ještě nemáme, ale určitě ji najdete v popisku videa. No a nevím, to je asi tak všechno. Doufám, že se uvidíme teda na nějakým nejbližším streamu, takže donděte a i kdyby ne, tak určitě přineseme i nějaký nový video, že jo? Tak jo, zatím se mějte a peace out, zatím čus!